přepadení. Pokud se budete snažit o útěk, čeká vás smrt. A vy, paní, prosím, vylezte si z toho okénka a dejte mi ten mobil, co držíte v ruce. Hned! Pane bože, prosím, neubližujte mi. Ticho tam. Haló, policie? Chtěl bych nahlásit přepadení místní banky. Co? Já to nechápu. Proč jste volal policii? Stejně by přišli. A všechno mám dokonale vymyšlený. Tak lidičky, poslouchejte. Pokud budete nehybně ležet, nic se vám nestane. Tak jaká je situace? Přepadení banky. Vypadá to jenom na jednoho muže s pistolí a má kolem 20 rukojmí. Sakra. Dobře, uděláme to pomým. Naposledy jsem to trochu zvoral, takže když tohle nevyjde, tak budu bez práce. Musíme zařídit, aby byli všichni spokojeni. Spojte mě s ním. Haló? Dobrý den, jsem hlavní vyjednávač. Moje jméno je Bob. Zdravím, Bobe. Mojí prací je zabezpečit vaši spokojenost a hlavně zvládnout tuhle situaci tak, aby se nikomu nic nestalo. Co máme zařídit? Chtěl bych vrtulník na střechu. Dobře, rozumím. Rychle, chlapi, sežeňte vrtulník. Tak hned to bude. Ještě něco? Třeba nějaký občerstvení. Občerstvení. A chcete švédské stoly, nebo... Nechám to na vás. A taky nějakou hudbu. Není problém, pane. Hned to zařídím. A máte na to hodinu, jinak někoho zabiju. Rychle, chlapi, máme hodně práce. Hele, je dobrý nápad dát mu všechno, co chce? Jasně, říkal, že někoho zabije a to si nemůžeme dovolit. Rychle! Pane, nemohli byste, prosím, pustit ženy a děti? No jasně. Co je, vždyť se to tak dělá. Já. Tyhle feministky mám nejradši. Chtěli byste rovnaký plat jako muži, ale jak dojde na lámání chleba... Tak to, aby vás pouštěli jako první, co? Ale... Žádný ale, ženo. Vzpomeňte si na Titanic. Kdo šel jako první na záchranný čluny? Víte co? Kdybych měl pistoli, tak vás asi střelím. Díky. Ne, prosím. Ušetřím vás, protože nejsem tak sobecký. A vy? Lehněte si na místo mě, tady. Cože? Chtěl jsem jenom pomoct. Promiňte, nic ve zlém. Dejte mi ten mobil. Haló, poslouchám. Chtěl bych odvolat to občerstvení. Počkejte, kdo jste? Jo, tady se to trošku poměnilo. Teď tady velím já. Sakra, je jich tam víc. Já to věděl. Co budete chtít vy? No, jenom odvolat to občerstvení. Jedl jsem před odchodem. Konec akce nákupu. Rušíme to. Rychle zpátky. Tu hudbu můžete nechat a ten vrtulník taky. Dobře, už to zařizuju. Hlavně zachovejte chladnou hlavu. Nikomu se nesmí nic stát. Hele ženo, nehýbejte se! Klid pro boha, jenom se uklidněte. Uděláme pro vás všechno. Jo. Já si asi vystřídal zásobník. Mohli byste mi sehnat nějaké náboje? Hned vám to dáme ke vchodu. Díky, naschle. No tak, co dál? No tak pojďme otevřít save. Hele, ženská, pojďte se mnou. A vy pojďte taky. Ostatní se ani nepohnou. Promiňte, já tu kombinaci fakt neznám. Na co nám sakra jste? Na mě se nedívej. Já vám pomáhat nebudu. Sakra, chtěla by to nějakou vrtačku. No tak jste neslyšeli? Vrtačku! Nemáme moc času. Hele dobrý, já vím, že mi můžete pomoct. Tak když otevřete safe a dostaneme se odsud živí, tak si peníze rozdělíme. No tak dobrá. Já jsem si to číslo zjistil už předem. Ale mám ho vytetovaný na zadku a nevidím si tam. Můžete se podívat? Ani náhodou já se dívat nebudu. Ani já ne. Chcete ty peníze nebo ne? Rychle!
No tak, no dobře teda, no... Vždyť tam máš 4 jedničky, to si nemohl říct hned? No, mám blbou paměť. Ano, už jsme skoro tam. Jo, ten vrtulník už na vás čeká na střeše. Cože? Neumím ho řídit. Ale naučím se to, hned jsem tam. Myslíte, že už můžeme jít dovnitř? Ne, nechoďte nikam. Držte pozice, musíme zachovat bezpečnost. Tak kam to bude?